No, okamžitě jsem si chtěla udělat čas, takže jsem tu a těším se. No, myslím si, že tuším některé témata, ale minule jsem tušila a totálně mě překvapil, takže se těším, k čemu se dostaneme tentokrát. Asi kde bere tu energii a inspiraci tuhle show dělat tolik let každý týden? Ne, moc se těším. Já jsem měla trému tenkrát, když jsem tady byla poprvé. To jsem se ho bála. Teď už se ho nebojím. Díky, díky.